chci se vám omluvit, protože mně se to video stoplo. A jinak jsem chtěla říct, že prostě si vyberte bubble tea, si kupte. To jsem koupila dneska v Teplicích. A ještě chci vám říct, že teď se můžete těšit na nějakou... Budu natáčet nějakou prostě, co budu natáčet každý týden, prostě každý týden, no. A jestli se vám to líbilo, teď se budu opakovat, jestli se vám to líbilo, dejte like, jestli se vám to nelíbilo, dejte dislike a řekněte mi, když už se vám to nelíbilo a dáte dislike, tak mi aspoň napište, co se vám na tom nelíbilo, já to zkusím změnit. Tak zatím se mějte a ahoj.